Přeji dobrý den, já vás opět vítám ze hry SnowRunner z regionu Ontario v Kanadě a my pokračujeme tady v naší dějové linii, konkrétně v těch zakázkách Hasičská stanice. Teď dnes nás čeká oprava DM3 a oprava DM4. Bude toho ježdění dneska hodně, protože toho potřebuju moc. Tak první, co já udělám, je, že si zařídím to spotřební zboží. Na to potřebuju svést hromadu materiálů do továrny, vyrobit si to zboží a pak zpátky. Mně se na tohleto auto samozřejmě nevejde, to spotřební zboží, ale spotřební zboží. Dlouhý fošny, který potřebuju, ale to nevadí. Já je teď naložím na nakládací plošinu, protože já bych rád... odvezl tady s tím ANKčkem oboje dvoje ty fošny. Bude to trošku vratké, pravda, ale myslím si, že bych to mohl dát. Snad mi to nikde nespadne, no a pokud jo, tak ho to budu muset sebrat. Tak. Takže tady naložím jedny fošny, tentokrát na auto, tak, nebo ne na auto, na přívěs, pojedu a tady pomocí toho International Paystar 5600 TS to naložím, a já jsem moc daleko, možná tam nedosáhnu, no nic, tak uvidíme. Uvidíme, holt. Jsem to nedomyslel úplně, no. Teď tady jsou nějaký ty kolejnice, to nevím, jestli to přes ně teda budu schopen nějak otočit. Jo, oni. Když máte ten náklad na laně, tak to ku podivu nevadí. Jo, je to zvláštní, v realitě to tak samozřejmě nebude, ale tady ve hře, jo. Takže to potřebují otočití, jde to samozřejmě pomalu, jelikož je to dlouhý a těžký. A teď je otázka, jestli... No, já to tam asi totiž nedám, ono je to asi moc daleko. O kousek. Jo, hele, dobrý, dobrý, ještě to tam hodím. Tak, já to můžu tou rukou trošku tady postrčit, doufám, že se mi to povede, aniž bych to nějak shodil. Tak, a ještě ten zadek bych taky rád trošku pošoup. Tak, možná by to chtělo trošku, ale já už to nebudu dál ladit, takže tady dám opravit jeřáb, vyjedu ven z toho triggeru s tím autem, radši pro jistotu. Milého Paystára tady zatím nechám, protože momentálně pro něj využití nemám. Přestoupíme do ANKčka a s touhletou hromadou dříví teda vrčíme dolů. Teď jenom kudy. Já bych mohl jít tudy, ale asi to nebudu riskovat, radši to, no já nevím, ono je otázka, co je lepší, jo. Jestli to oběc podem nebo vrchem, ale asi pojedem tím vrchem, protože nemyslím si, že bych nějak si pomohl tady spodem. No hezky se mi to, aha, tak tady neprojedu, dobře, dobře, to jsem trošku neodhadl. Tak se tady musím nějak vykroutit někde a bude to trošku nestabilní, ale v podstatě jde jenom o ten kousek, než dojedem na silnici, jo. Pak už pojedu celou dobu po silnici a tam bych neměl míti problém. Cestou asi radši budu muset natankovat, no uvidím, až se budu blížit k tomu přejezdu na druhou mapu, případně pak můžu natankovat tam z toho Caterpillara až u té továrny. Tak, takže jenom teď tady bacha, musím ten kousek tady na silnici projet, aniž bych to tady shodil, no a pak máme už vyhráno. Pak už v tom nevidím žádný problém. Tak, takže dáme pomalej převod, abych ty výkyvy nějak stihl tady korigovat. Prostě nevyplatí se spěchat. I kdybych to dneska nedokončil ten úkol, tak radši pomalu, než tady muset nějakým způsobem znovu nakládat ty bošny. Já pak budu potřebovat převést i střední fošny, protože ty zase budeme potřebovat na výroby srubů, ale to zatím není třeba do té dějové linie, kterou plníme, takže se tím nebudu teď zabývat. To si necháme až na potom. Nejdřív musíme uhasit ty požáry, přece to tady nenecháme po silnici. Po silnici tamhle je děura jak kráva. Tak. Přece to tu nenecháme hořet, že jo? Tak. Jsme na silnici, super. No, nafta ubývá kvapem, ale to má jen 200 litrů nádrž to auto a ne zrovna malou... Vytočíš to? Nevytočíš. Ne zrovna malou spotřebu, ale... Říkám, nemám s tím problém, mám tady příležitostí pro tankování vícero. Takže jenom nedivočit a můžeme vesele uvánět. Tím teda dovezu dvoje střední fošny a potom ještě, teda střední dlouhý fošny, pardon, ještě budu potřebovat dvakrát válcový plech a dvakrát kovové trámy. A to jsem zjistil, že ještě mám ve skladišti na té druhé nebo na té první mapě, takže to tam vyberem a navozím si to tam. Přijde mě to nejrychlejší, než to táhat odsud nebo pak z toho skladiště na nádraží. Tak, takže natankujeme až u té továrny, tam mě ta nafta stačí. Vyrobíme ty střední fošny. Fošny. To spotřební zboží, pardon. A tu pak zase vezmu klidně touhletou soupravou, to už je jedno, zpátky. A budeme to muset nějak rozvést. To už je v podstatě jedno pak, čím to vezmu. No. Tak, tady jedeme kolem našeho vodojemu. My tady sice vodojem máme, takže já teoreticky bych tu vodu mohl brát tady, jenže já bohužel moc dobře vím z videí jiných autorů, že takhle jednoduchý to není, že nám autoři tuhletu možnost prostě zatrhli. No, když tady naložím vodu a přivezu ji na druhou mapu, tak ta cisterna bude prázdná, no, takže tak toto udělat bohužel nelze. A je to dole. Do prkvančic. No tak to jsem zrovna nechtěl, ale co, stalo se, no. Ale stávají se horší věci, ale tyjo, taková nevinná zatáčka a já to tady takhle pitomně schodím, no. Sem dělám mezeru teďko, abych se tam mezi to mohl vklínit si řábem. Tak, takže já se tady přesunu do prvního skladiště. Tady mám toho modovýho, teda DLCčkovýho Western Star 49X. Naložíme tady na to, ale ne, naložíme, říkám, jedny kovový trámy. A na přívěs dáme jedny válcový plechy, ono jich tady stejně víc není. Hodil jsem to do továrny a pak jdem honem naložit to, co jsem tam vyklopil. No a pak z toho druhého skladiště vemu ty druhý kovový fošny a druhý válcový plechy. Takže žádná taková katastrofa se nestala. Ano, trošku mě to zdrží, protože to budu muset ještě jednou nakládat. Ale to je všechno v podstatě. Tak, no se nadarmo neříká pospíchej pomalu, no. To jsem bohužel neudělal a podle toho to dopadlo. Tak. Můžeme frčet, tady samozřejmě máme jediné úskalí, je tam ten vyplavený úsek silnice, ale to není takový problém přejet, sice je tam dělík, ale ještě se mi tam nepovedlo převrátit, takže to asi není tak hrozné. No a až vyrobíme teda dvoje spotřební zboží, tak to buď naložím sem na tohle auto, nebo na to druhý a odvezem to vedle na mapu. Tam to pak nějakým způsobem budu muset rozdistribuovat, ještě nevím úplně přesně, jak to udělám, ale nebojte se, nějak to dáme dohromady. Protože já samozřejmě, mě nestačí jen to spotřební zboží dovést k těm vodojemům, ale k jednomu jsou potřeba troje malý rory, což tam vybereme ze skladíž, bohužel ze dvou, není to jenom v jednom, vždycky jsou tam jenom dvoje ty střední rory, ty malý rory. A k tomu druhému potřebujeme dva válcové plechy, což zase vezmeme z nějakého skladiště. Tak, takže jsme poprvé v továrně, poprvé, ale zdaleka ne naposledy. V podstatě sem ještě musím dojet dvakrát. Tak, vyložíme to tady. Tak, nechci nakládání, chci vykládání. Jeden válcový plech, jeden kovový trám. A můžeme frčet směr druhé skladiště a zároveň vysypané fošny. Když se to tam tak hezky střihnul, až mi spadly. No. Tak, je to kousek, jenom tady přejedeme ty dva mosty. Jsme tam. No a jak budeme mít spotřební zboží, tak až přejedeme na tu druhou mapu, tak to budu muset nějak sfázovat. Asi to nějak přeložím z auta na auto nebo něco. No i když nemusím vlastně, nemusím to překládat. Já můžu přiložit prostě pak na to auto, ty dva válcový plechy se mi tam vlezou, takže nemusím. No musím přeložit, jedno to spotřební zboží musím přeložit. Tak, chceme aktivovat kotu, ovládání jeřábu, no jasně. Ještě mi převrať přívěs. To by mi tak ještě chybělo. Tak. Teď to musím zvednout, doufám, že to ten jeřáb uzvedne. Ale měl by to být ten stejný, co je na tom Paystaru, takže v tom takový problém snad není. Tak, otoč to, složíme to a mám nějaké rozkomí, a ne teď. Tak, dobrý. Máme opravit jeřáb. Já trošku couvnu a zajedem s tím autem rovnou ke skladišti. kde naložíme další kovový trámy a další. A ocový plek. Čímž tady budu mít sice tyto komodity ze skladiště vybrané, teda myslím, že tady ještě zbydou kovový trámy, ale halcový plechy už budu mít vybraný. Ale ani to nevadí, protože oni jsou v neomezeném množství na tom nádraží. Tak. Takže naložíme jedny kovový trámy a jedny... Tak. A přivězdáme alcový plech, tak a můžeme po druhé frčet do toho, do té továrny. Jo, já bych to ty samozřejmě mohl udělat takovou velkou soupravu, zapřáhnout to za sebe, ale nebudu to dělat. Nebudu to dělat, protože bych určitě nad tím ztratil kontrolu a zase bych ty klády někde vyklopil, takže radši to vemu postupně, ostatně je to jenom kousíček. Tak co se budu tady zbytečně s tím trápit. Tak, zaper, milý Western Staré. Přece se nenecháš zámbit. Konec konců seš uveden pod terénními vozy, což je sice zvláštní, mě to jako moc terénní auto nepřijde, ale dobře. Takže opět přejedeme dva mostíky, pak přejedeme znovu dva mostíky s těma pošnama. A tím budeme mít vše potřebné na výrobu spotřebního zboží. Pokud jsem něco nezvoral nebo špatně nepřečet. Tak. A já to tady vezmu takhle blíže poněkud. Ne, ještě popojeď, ať si tady nezavazím. Tak. Vypne motor, vyložit, přepneme se zpátky do tady, ne do přívěsu nebo do návěsu, to opravdu ne, a do ANKčka a teď už snad teda konečně bez nehody odvezu ty pošty. Bez další nehody, jedna už se nám stala. Teď už ty zatáčky stříhat nebudu, radši pomalu, ale jistě. Tamhle pak natankuju, až pojedu zpátky, teď mi to ještě stačí. Zbytečně bych se pak ošidil o pár litrů, které mi třeba pak... A už to má nám letělo znova, no to je přesně ono. Člověk chvilku se zakecá, nedává pozor a už to má nám letělo, to bylo jen tak. Že bych tam jel radši s tím Western Starem, ale ne, tohle má lepší pneumatiky. Tak, takže dlouhý fošny vyložit, teď musíme zabalit náklad, dlouhý fošny vyložit a teď chceme přepnout na výrobu a chceme přepnout ze srubu na spotřební zboží. Jedno, druhý. Tak a teď chceme nakládat. Jedno, druhý, super, spotřební zboží máme. A já si teda natankuju a frčíme honem rychle zpátky. Konec konců já to spotřební zboží, když to tak vemu, můžu rozvést k oběma těm vodojemům s touhle soupravou. Já ho nemusím přikládat. Teď jsem si uvědomil, že to se dá, jako ano, trošku si zajedu, ale jenom nepatrně. Tak, vyměnit auto, dotankovat, nástavby do ANKčka, koupit, vyměnit auto a můžeme jet zpátky. Jo, jedu dobře, tady kus dál bude odbočka vlevo. Jsem se děsil, jestli nejedu někam jinam, ale naštěstí ne. Taber. Tak, tady máme odbočku k Vodojemu. Tam vyložíme jedno spotřební zboží, no a pak zase hurá nějakou cestou k tomu skladišti pro dva válcový plety. Já asi budu muset otočit, to je neprůjezdný, počítám. Vrknu se do mapy, ale pravděpodobně. Tak, no to... No, kdyby tam nebyly ty stromy, tak si to lajsnu, jo, tady asi neprojedu. No nic, tak se vrátím. To tak velká zajížka není. A nebo bych to mohl zkusit vzít tadyma. Ale tak to máme tady. Já jsem zvědavý, jestli se to tam dá projet, takže tady se vrátím jenom kousek a zkusíme to tam tudy. Možná se budu vracet pak větší kousek, protože to třeba nevyjde, ale třeba jo. Tak, naložíme tady dvakrát válcový plech. Tak, ne nakládací plošina, ale přívěs. Jeden, druhý. Aktivujeme si vodojem 4. No a kudy tudy? Kudy tudy? Jo. Jasně, tady vyšplhám nahoru kolem tam toho závodu a zase tam doleva. No dobrý, tak to není nějak složitý. To snad zmáknem. Máme terénní auto, tak... No, blbý je, že zbytek toho úkolu asi bude zase za tmy, ale co se dá dělat? Tak šplhej, šplhej. Tak. Ono mi tam stejně už svítí značka, takže v podstatě vidím aspoň směr, kterým mám jet. Někde budeme zase zatáčet doleva, že jo? Jo, jasně, tady si můžu vybrat, jestli přes šutry, anebo... No, to možná s tímhle rozkákaným autem nebylo. Dobrý rozhodnutí to brát tudy. Asi jsem to měl brát spíš kolem toho vyklopeného návěsu, ale... Když pojedeme pomalu, tak to snad zvládneme. Tady se dáme doleva pro změnu. Kolem tamtý chajdy, no to není chajda, ale je tam ten závod. Ten taky jednou bude muset splnit. Já jsem se ani nekoukal, co vlastně máme, kam máme jet, ale... Tak a tady doleva. No, teď už to máme kousek. Kodujeme. Už se ani nemusím dívat do mapy, protože bychom měli jet kolem něj přímo. Jo, ale s tímhle jsem teda nepočítal, že tady bude takovýhle bána. A nic, ale nic nejde tak jednoduše, jak si člověk myslí, takže se budeme chvíli probojovávat bánem. Tak, dobrý, bahno máme za sebou, aspoň teda tohle. A teď se stáčíme doprava a už bychom měli pomalu vidět podojem číslo 4. Jo, tamhle je. Takže tím opravíme jeden vodojem a ještě nám zbývá opravit ten druhý. Doopravit. Část materiálu už jsme tam přivezli. Teda, spíš já jsem to přivez a vy se na to díváte, aby byl přesnější. Tak. Tak, se bleskem opravený vodojem, odměna 500, podle zkušenosti 4500 peněz, ale hlavně pro mě je důležité, že tady můžu nabírat vodu. No a jdem pokračovat ti. Tak, já tady odsuť vezmu, teď nevím, jestli jedny nebo dvoje, ty... Malý roury, v podstatě je to jedno, já tady odsud vezmu třeba dvoje, i když je to asi dál. Tak. Já si radši nejdřív aktivuju tu zakázku, abych nevesl něco jiného. Já sice si myslím, že jsou tam malý roury, ano, jsou tam malý roury, ale jistota je jistota. Tak, víc už tady stejně malý rour není. Takže teď se otočíme, no a frčíme zase zpátky. Oh. Pak budu mít zase co uklízet, protože mi tady zbydou zase dvě soupravy, no ale tak co se dá dělat. I když je otázka, jestli zrovna tenhle ten tahač nepoužiju potom na to navážení vody. On je takový vděčný, hlavně z toho důvodu, že má poměrně velkou nádrž. Tak, vyjedu z triggeru. No a přepneme se do poslední soupravy dneška, což je tady ten Caterpillar. Naložíme poslední malý roury. Což mě tak napadá, že já bych tam možná ještě mohl vzít něco, že jo? Ty střední fošny, protože já je pak budu stejně potřebovat na výrobu těch srubů, takže proč je nevzít sebou, že jo? Dalo by se to tady zkrátit, když tak na to koukám. Když já na to přímo čumím na ten vodojem, tak... Proč jsem to tam tak hloupě objížděl, když se tam dá dojet tudy, nevíte někdo? Jo, tam jsou nějaký skály, takže já to musím vzít tady. Aha, tady je zase materiál do prkvančic, no jo, takže ono se to zdálo, ale zdání klame evidentně. Takže já se tam tudy asi nedostanu. Stále. Dobráci. No tak si zaskáčem dále přes šutry, nedá se nic dělat, no. Těsně před cílem tady mi takovýho špika, ale třeba porazím ty sudy, nejdou. Dobrý, tak. Teď se odzví nedostanu. Dobrý, překonali jsme to, super. Tak. Takže vyložíme a máme opravený další vodojem. Tak jo, takže tím máme opraveno, co potřebujeme k gašení. A když se teď podívám na ty zakázky, tak tady máme úklid lesa nás nezajímá, ale zajímá nás hašení požáru ve skladu 2, což znamená, máme k tomuhletomu a k tomuhletomu skladu dovést, tak jsem se spletl, je to 4400 litrů. Což samozřejmě znamená 3 cesty. Ten návěs má kapacitu 3700, takže se dvěma to neodvezem. To hleda, že bych ještě za návěs hodil cisternu, ale jako co, no. Jo, hele, ještě tady můžu vzít to vylepšení. Já to tady mám celou dobu připravený a neudělal jsem to do teďka, tak když už tady jsme, tak... Tak, je tam nějaký motor pro ten Derry Special, aha. Jenže já myslím, že tam ten lepší motor mám, takže... To je mi v celku k ničemu, ale dobře, máme vylepšení, no a já se s váma pro dnešní díl loučím. Těším se na shledanou zase příště a to se pustíme do toho hašení, tentokrát teda pravděpodobně s návěsem, protože to bude asi přece jen rychlejší a jednodušší, než se tam ravát s tou soupravou, jakou jsem jezdil na té první mapě. Mějte se krásně a na shledanou příště.